Máme tady dalšího zástupce firmy Senkat, jmenuje se Erant. A je to takový opravdu jednoduchý nůž, standard, klasika. Já vám k němu povím víc, tady je ještě leštící ubrousek, samolepky, kožíšek v nylonovém pouzdře. Krabička je standardní od začátku firmy Senkat, modrobílá, velmi pěkná balení, to na tom si dali záležet. A tak ono to patří pod výnajv a tam vědí, jak se balej nože. U některých nožů není vůbec žádný popis, žádná legenda, u některých je mizerná, ale tady jsem našel legendu, která, kterou nepředčím s, s, ani svou, svou fantazí, ani svým slohovým nadáním, když to v uvozovkách takhle označím. Tento nůž je jednoduchý, přímočarý a přizpůsobený pro masy. Může se pochlubit standardními funkcemi, jako je čepel se zapuštěnou špičkou a tak dále. Ale to, že je jednoduchý, přímočarý, přizpůsobený pro masy, tak to je přesně ono. Ne, není to nic drahýho, není tam žádná extra ocel, je tam 9 cer 18 molybden vanádium, takže čínská AUS 8, velmi dobrá ocel, ale díky tomu ten nůž může být levnej, dostupnej, Černá mikarta, to je tady asi jediný, čím se rozšoupli, protože to je, ta mikarta je vždycky znakem trošku lepší řady než G10 aktuálně. Ačkoliv je to hodně podobný materiál, myslím, že i cenově to je dost podobný. Ale ta mikarta se dává vždycky pff, jakoby na, na ty lepší modely. Nevím, jaký je důvod, ono to má takový přírodnější vzhled. Dělá to hezký kontrast k hladký oceli, ta, ta trošku hrubší mikarta. A ono se může použít i hrubší g Ale pokud je to takováhle plátěná mikarta, pak g nemůže konkurovat té hrubosti, drsnosti a nevytváří takový kontrast jako tady. Deep carry clips a výrazný rám, který je tady dobře viditelný. To znamená... Ta pojistka je v podstatě frame lockem. Flipper, kolíček i flipper. Takže otvírání, jak si budete přát, ale ty, ty kolíčky já už to ani snad moc používat neumím. Samozřejmě, že umím pootevřít a došvihnout. Ideální způsob otvírání, ale tohle prostě nemá konkurenci.